Letošní práce na projektech ve 2 třídách ekonomického lycea, tedy ve třídách 2. L a 3. L, vyvrcholila ve čtvrtek 25. a v pátek 26. května. V tyto dny proběhla prezentace jednotlivých projektů. Studenti 2. L většinou pracovali na jednom projektu ve dvojicích a také ve dvojicích své práce představovali. Ze třídy 2. L se tak představilo 19 studentů. Skutečné zážitky, které prožil ze svého života, také výrazný znaky. Ve třídě 3. L už pracovali studenti samostatně a každý sám také představil svůj projekt. Také v této třídě se prezentace zúčastnilo 19 studentů. Naše reportáž je z učebny, kde probíhalo představování projektů třídy 3. L, a to projektů zaměřených na humanitní obory. Studentka Ilona Burdejna ve své práci srovnávala literární tvorbu France Kafky a Jaroslava Haška, a to s ohledem na jejich studie obchodní akademie a následnou úřední praxi. Studentka Tereza Škábová se ve svém projektu věnovala okolnostem atentátu na Reinharda Heydricha, tedy události, jejíž 75. výročí si letos připomínáme. Se udělal velký čin, který stál následně spousty životů. Rozhodla se udělat atentát právě na něj. Druhým z atentátníků byl generál Josef Gabčík, který se narodil 8. dubna 1902 a spousta lidí díky němu se ocitla v koncentračních táborech. 12. V obci Polusy na Slovensku. Stejně jako Gabčík studoval průstojnickou školu. Gabčík byl velice Anna Luisa Semenová srovnávala výstroj a výzbroj německých a sovětských vojáků za druhé světové války. Připomněla také osudy svého dědečka, který jako voják Rudé armády prošel dlouhou cestu při osvobozování své země i dalších částí Evropy. V Sovětském svazu začala válka o trošku později, 22. To německá armáda dělila se do 3 hlavních složek na pozemní vojsko, na které se já zaměřila své práce vybrala jsem si bojovou techniku na ukázku. Nejprve mám zde tanky. Nahoře mám sovětský tank T-34, který je po celé Žižkova. Student Tomáš Cejnar se věnoval historické osobnosti vojevůdce Alexandra Makedonského. Alexandr Veliký převzal vládu po svém otci, kdy jeho otec oslovoval antických bohů a jednu sochu, tedy 13. svoji, kterou jakoby chtěl poukázat na to tak, že se jim rovná. Na této oslavě přichází o život vraždou, která... Tématem práce Terezy Povolné byla sbírka Karla Jaromíra Erbena Kytice. Celý tento projektový den byl pak zakončen vyhlášením výsledků, tedy oznámením známek pro jednotlivé projekty. Já vám řeknu něco chytrého a vám řeknu známky, což vás bude zajímat nejvíce.
To, co vlastně jsme všichni tady mohli vidět, to byly ty prezentace, protože práce jako takové jsme ne všichni třeba měli možnosti přečíst. Tomu byste měli věnovat více pozornosti, jak Tomáš Rosenberg